fucking windy. Takže čau lidi, dneska budeme hrát hororovku jménem Vajíčková smažená rýže. Tak doufám, že se vám to bude líbit a užijete si toto video. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na TikToku a hlavně na Twitchi, kde streamuju každý den od 6 hodin. Tak a můžeme se na to vrhnout. Jsem velmi hladový. Takhle neusnu. Jdeme se podívat, co bych mohl sníst. Tak. Jdeme se podívat po nějakém jídle. Tak, bedroom. Telefon, zavoláme. Mother, friend, police. Na tím nikomu radši volat nebudem. Nebo ty police, vole, zatknou mě. Look for food. Tak to bude v lednici. Prázdná, tak to jsem v prdeli. Prošlý chleba, otvírač na plechovky je v prdeli. To nic není. Letáček. Ukáž? Čínské jídlo. To by mohlo být dobré. Ukáž, podíváme se. Všechno zní mega lahodně. Je pozdě, ale... půjdu si dát vajíčkovou smaženou rejžu. Tak. Sakra. Do prdele oni nedováží. Ale je to krátká cesta do města. Tak, a jedeme. A tady máme naši káru. No jo, tak jedeme. Počkej, budu to řídit. Já to řídím! Tak se na to někde neotřískám o zeď. Nebo o stromy. A few moments later. Oh. Stop it. Get some help. Jo, tady zatáčka. Jdeme drift. A tady mám zaparkovat. Zaparkujem. Tak. Tak to má fakt kvalitní brzdy. Tak to jsem měl už brzdit od domova. Tady je ta restaurace, jdeme do restaurace. Káž, Chinese restaurant. Jdeme tam. Nějaké noviny, které mě tuplem nezajímají. Dobrý den, paní Číňanko. Ahoj, co ti mohu nabídnout? Jedny vajíčkovo smažené rýže. Jasně, že jo, bude to 2,8 poundů. Sakra, já zapomněl peníze. Tak to jsme v prdeli, no. OK, tady je to v pohodě. A máme jet zase. Chvíle. Tak. A few minutes later. Tak a jsme doma. Jdeme pro tu peněženku. Ano. Zavřeme radši dveře, tady nemáme nějakého tajného ctitele, který by mě tady v noci obtěžoval. Jo, a kde mám peněženku? Find your money. Neopěkal jsi to v mikrovlnce třeba? Coin purse. Nice, mám peníze. Tak a mažeme zpátky do auta. Tak, nastoupíme a jedeme. Jedeme. Startuj a val tam. Vypni to rádio, kurva už. Vypni. A jedeme si pro smažené vajíčkové nudle. Dobrý den. Tak se promluvíme s Vibrant mužem. Mám chuť se tě zeptat, víš? Potřebuju pár penis for the bus. Peníze, on chce peníze. Korunky na bus. Dáme mu prachy nebo ne? Srem na něj.
Jdeme si koupit nudle. Is something wrong? Of course not. I am back with the money. Jsem zpátky s penězma. Co ti myslíš? Platba za mojí vajíčkové smažené nudle. Pamatuješ? Tvůj přítel ti to neřekl? On zaplatil vajíčka za tebe. Můj kamarád? Ano. Muž, který přišel hnedka za tebou. Vy jste nechala, aby vzal moje jídlo? On mi sežral moje vajíčkové smažené nudle. Rýže, kurva. Nejsou nudle, jsou rýže. Proč ten muž mi vzal moje jídlo? Co to je za zmetka? Dobrou noc. Tak. Vezmem si chálka, ty vole, to vypadá mega chutně. Nashledanou. Sežeru vám i tady ty rybičky, které tady máte. Ano, sežeru vám je. Jedeme. Ano, napálím to tady do sloupu. A jedem. Co tady svítí, vo? Jo, wafleton. Wafleton. Jako asi podle mě nejstrašidelnější věc, co by tady mohla být, je že po nás někdo hodí smažené vajíčkové rýže. Oh shit. To byl tam ten zmrt, ty vole. To jsou vajíčkové smažená rýže? Nevěřím tomu. Kdo by to kurva po mně hodil? Ale baterka. Tady. Ježiš, nějaký zmrt mě volá. Neotravujte mě. Dobrý den. Ahoj, tady Chinese takeaway. We have. Máme zdarma flašku piva pro tebe. A zdarma taštička štěstí. Prosím, vem si je, přijeďte a vemte si je. Si dělají prdel, ne? Tam už nejedu, vole. Oni si ze mě dělají prdel, ne? Přemýšlím, co mám mít? Mám jít pro to, anebo ne? Já bych spíš zůstal. Tady podle mě bude víc konců. Hele, mně to přijde docela podezřelý. Nejel bych tam, máme bez tak rozjebaný okýnko. A nepotřebuji, abych se vyboural, takže zůstaneme a sežereme si svoje jídlo. Tak, papkáme, no jo, to je chálka, ty vole. Tak, máme snězeno. Prostě jsme snědli své jídlo, šli jsme spát a usli jsme. Další ráno jsem dojel pro to zdarma pití a kukísku. Tak a máme to, no. Tak jdeme zkusit další konce. One eternity later. Zďák mám mu teda teďko dát ty peníze. Jdeme mu dát ty prachy. Tak, dobrý den, pane Vibrantman. A jdeme mu dát ty prachy. Give him a spare. Jasně, no, takže on mi teďkon řekl o tom borcovi, že vyběhnul. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Jdeme zkusit ten druhý konec. Takže máme si zase jít, že jo, ať si jdeme pro ty zdarma věci, který nabízela předtím, ale teďkon pojedem. Zůstaneme doma a pojedem tam. Ok, tak my jdeme pěšky, ok, tak jo. Tak jdeme pěšky, tak to je dobrý nápad. Ale jako hodilo by se mi teda ta baterka. Jo, já už mám baterku. Ty úchyla. Ty kam jdeš na procházku? Ok, tak rychle jdeme do prdele od něj. Jsme zaneprázdnění, uklízením. Prosím, vemte si vaše pití a běžte. Nice, máme pivo. Zadarmo. No a teď jdeme pryč. Co můj koláček, ty vole?
Na to nějak zapomněli. Mě ještě slíbili koláček. Tak a teď se docela bojím. Protože on tam šel ten uchylák tady nahoru. Já se podívám do okna. Oh! Co děláš u mě doma, kámo? Oh shit. Jasně. Koláček. Otevřel jsem ho. Já tam nejdu. Jasně, ale on tam je ten úchylák. Nemůžu jít prostě pryč? Teď zavřu dveře. Kámo, ale proč bych sem chodil, když jsem ho viděl, víš co? No jasně. Tak je po nás. Jasně, prostě mě pobodal. Jak finito. Doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě budu rád, když přijdete na Twitch. A dáte mi follow na Instagramu, na TikToku. A mějte se.